Strana 25, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte. Úloha a 3 tuny plus 5 metrických centů plus 320 kg. rovná se kilogramy. Hm? Různé jednotky nemohu sčítat. Musím to převést na jednu jednotku hmotnosti. A to jsou v našem případě kilogramy. Takže jedeme. Nejdřív převedeme, potom sečteme. 3 tuny to je 3000 kg, jeden na tuna je 1000 kg, takže 3000 kg plus 5 metrických centů. 1 metrák, 1 metrický cent rovná se 100 kg, takže to bude 500. 500 kg a tady kilogramy s těmi se nic dít nebude. Plus 320, Kilogramu Tak, 35820, Takže 3820 kilogramů. Jedeme dál. Tuny metrické centy kilogramy zase na kilogramy. Tak, tuny znova 6000. 6000 ještě 0 kilogramů. A teďka 500 metrických centů. Dvě nuly k tomu, je to 100 krát víc. 50 tisíc, tak doufejme, že se mi to sem vejde. 50 tisíc kilogramů plus zase 200, s tím se nic neděje. Kilogramů, tak pozor, 6 tisíc, 50, 56 50, tisíc, 200. Kilogramů 56 tisíc. 200. Ta kilogramy, dekagramy, gramy na kilogramy. Takže pozor, s těmihle kilogramy se nic neděje. Ty zůstávají. A teďka pozor. 100 dekagramů rovná se 1 kilogram, takže tohle to je 300, takže to jsou 3 kilogramy. 3 kilogramy. 2000 gramů. 1000 gramů je kilogram, takže to jsou 2 kilogramy. Tak, 3,8, 10 kilogramů. B nechám na vás, takže pozor. Na kilogramy, na metrické centy, na metrické centy. Převést, až potom sčítat. Přerušte si video, za chvíli se sejdeme u řešení. Tak, jdeme na to řešení. Nejdřív si zkontroluji svoje, a teďka na ty kilogramy 300 kg, 320 nic, 4 kg a výsledek je 624 kg na metrické centy 40 metráků, 40 a zase 40, takže 120 metrických centů. Tak, tady na metrické centy tuny 420 metrických centů, tady to zůstává a. Tady je to 100 metrických centů dohromady, 1320 metrických centů. Tak, co si budeme pamatovat z tohohle cvičení? No, že když máme různé jednotky, v našem případě jednotky hmotnosti, tak a chceme s nimi něco dělat, nějakou uh, početní operaci, sčítání, odčítání a tak dále, tak nesmíme je mít různé, abychom je mohli počítat. S nimi dělat matematické operace, musíme mít vždycky jenom jednu jednotku v našem případě hmotnosti.